Vzoru pro moji hokejoví přátelé, vítejte u dalšího online videa z NHL 20 a mám tu opět svého kamaráda Zezeho, kterého znáte už z minulého dílu a dneska budeme taky vybírat náhodně tým, ale nebudeme vybírat z NHL, ale z našich luhů a hájů, takže z české Tipsport Extraligy ledního hokeje a já počkám na Zezeho, až si to přehodí na Extraligu, už to tam máš? Já vidím ještě Boston. Zdravím vás jinak také všichni. Já už teda mám hozeno na Extraligu, ale ještě jsem si nevybral svůj náhodný tým. Třeba to teďka bude vidět, nebo když dám ready. A mě vyšel dnešní soupeř Komety, to znamená Vítkovice Steel, nebo Ridera, pardon. A takže to bude zajímavé a Liberec je poněkud silnější tým, pokud ti vyšel Liberec. Ne, počkej. To špatně pochopil, já jsem měl Liberec Sebrv nachystaný. Já jsem si původně, vážení přátelé, myslel, že dostanu Spartu, protože jsem měl prostě takový divný nutkání a říkám si, ty vole, snad mi nevyjdou, samozřejmě to berte s rezervou. Ale mě vyšla nakonec Verva Litvínov. Mm-hmm, tak to bude zajímavý takový severočesko-severomoravský duel. A co říkáš na nové dvě posily do brněnské Komety, to je Vojtěch Němec a Petr Zámorský? Tak samozřejmě Vojta, že jo, který už v Kometě hrával, pomohl Kometě vlastně získat jeden titul a samozřejmě už je to nějaká doba, ale furt věřím, že on má něco k tomu dát, protože to je zkušený útočník, dokázal se už aj prosazovat aj s Milanem Gulašem. A myslím si, že s Petrem Schneiderem a i s Petrem Millerem určitě někde najdou nějakou společnou řeč v té hře a snad dovedou Kometu zpátky tam, kam patří, zpátky na výsluní samozřejmě. To bylo velice krásně řečeno, tak budeme oba dva doufat. A teď se nám ta hra bude asi poněkud kouskovat, ale samozřejmě budete rádi slyšet náš skvělý komentář, že jo? A Tomáš Černý. Tomáš Černý. Drasar. Já opravdu se omlouváme za to sekání, ale je tady nějaký. A já jsem si dal vlastní gol. Takže Litvínov se. To je přes to sekání, no. Je opravdu. Teďka máme velké problémy a to budeme muset ukončit. Really, nigga? Dámy a pánové, omlouváme se za technické potíže, ale zápas jsme museli zapnout znova, tak snad už teďka ten internet nebude blbnout. Takže samozřejmě ten gól vlastní tentokrát nebude. Bude se hrát úplně zase od nuly, protože úplně spadl internet a tak doufejme, že teďka bude stabilnější, co říkáš, kolego? Souhlasím. Doufáme, že se nestane to, co včera. Ano, hrajeme to druhý den, protože včera to bylo opravdu nějaký špatný, ale první útok Vítkovických nevyšel, teďka Hýbl, David Štych, ale Tomáš Černýho trošičku narazil hokejkou, ale to byla čistý zákrok. Janus, David Štych, Drasar. Dneska se mimo to hraje mistrovství světa juniorů v 8 hodin. Naše reprezentace bude hrát s Rakouskem. Takže hráči, kteří by se mohli učit od našeho kometáckého Petra Schneidera. Mimochodem včera, jak se hrála Kometa ve Vítkovicích, tak to byl úplně stejný datum 30. prosince, jako když Kometa tam takhle vyhrála před 3 lety a také gólem ve třetí třetině. Tenkrát se prosadil Jan Hruška, který už dneska hraje za Vítkovice a tenkrát ještě hrál za Kometu a je to 1-0. Jenom to dopovím. Tak vlastně ten zápas byl hodně podobný, jenom ve třetí třetině dal včera gól Zaťovič.
A jenom chci podotknout, že v té době Kometa tu sezónu nakonec vyhrála titul, takže třeba je tam určitá podobnost. Budeme si to určitě přát, že? Snad jo, snad jo. A tenkrát před těmi 3 lety jsem byl přítomen ve Vítkovické hale a fandil jsem, dokonce tam byla nějaká pyrotechnika, takže to bylo opravdu divoké utkání. A teďka nemůžeme nikam, teďka máme domácí vezení, které snad k něčemu bude, no. Co myslíte, kolego? Tak, uvidíme. Už se začíná aplikovat vakcína, tak uvidíme, zdali to bude mít nějaký, jak to říct. Že to bude mít nějaký význam, no. No. Protože zatím, co se dala ta vakcína, tak místo toho, aby ti lidi nějakým aspoň... Ale to Dominik Lakatoš a vyrovnává na 1-1. Tak to bylo rychle, jenom to dopověste, kolego. Já to dořeknu. Já to taky dořeknu. Tak vždycky musíme začít nějaké téma, aby jsme dávali góly, jak vidím. Ex-liberecký Dominik Lakatoš takhle vymetl levou stranu Janusovy branky a máme tu srovnán stav na 1-1. Tak povídání svědčí brankám, tak to buďme rádi. A Jan Schleiss, ten hrál za Plzeň, pokud jsme tu. A teď má puk Jan Štencl, který prošel brněnskou Kometou. Rastislav Dej, ten hrál myslím v Hradci Králové, takže tady jde vidět, že Vítkovice mají teďka tým z takových hokejových cestovatelů. No, a to je 2-1. A je to 2-1. Rychlé otočení zápasu zase no. Na stranu Litvínova. Michal Trávníček dává gól. To je kapitán, myslím, jejich. Se nepletu, nebo býval. Já mám pocit, že jsem viděl Ačko na jeho dresu. Možná je kapitán mít. Viktor Hýbl, ono by to dávalo větší smysl skrz to, že Viktor Hýbl je absolutní legenda české extraligy, takže... Samozřejmě mistr Hýbl, který se sednul Kometu, bohužel. Jestli nejstarší hráč ligy tady setne Kometu, to je katastrofální čistý hráč. No už tak, to je hokej, no, to je hokej. Bohužel je to tak. Trška, taky opět velice známý hráč v brněnském prostředí hokejovém. Jako Vítkovice mají tuším 6 bývalých hráčů z posledních let, kteří byli v Kometě. Ať je to Alexandr Malet, Jan Hruška, Petr Trška, potom, pomož mi kolego, já si nemůžu vzpomenout na všechny ty naše hráče, co teďka za Vítkovice nastupujou a byli naši. Samozřejmě no, Štencel. Jich je tam fakt, ale jich je tam fakt jako hodně, to jako je těžké i pro mě upřímně. určitě Hruška. To jsem říkal. Malet, že jo? Ne Malet, jako Male, kanadský útočník Male, já jsem ti rozuměl Malec, že říkáte. Že říká. Ale ne, já jsem říkal Malet. A jo, jo. Ten, který měl právě tu úžasnou sezónu, no, kdy jsme vyhráli ten druhý titul, tak to měl jako hodně dobrou sezónu. Mhm. No já jsem nesměl ani dopovědět, jak tam padl s tím gólem. Snad to bude užitečný ta vakcína, ale jak jsem říkal, místo toho, aby se řeklo jo, jupi, ona, ta vakcína, konečně něčemu působí, je, yeah. Nemusíme mít z toho už nadále mít strach a místo toho, aby nás média krmili strachem, tak nám řeknou konečně pozitivní zprávu. Ne, to by přece nebyly média musí hnedka druhý den oznámit, že byl největší přírůstek nakažených, což bylo nějakých 16 000 něco, jo, takže No, ale Bůh ví, jak je to s lhaním médií, jako opravdu, ale je pravděpodobné, že je tolik nakažených, takže v tomhle asi mainstreamová média nelžou, ale jinak jsme zvyklí na polopravdy a neúplné informace, někdy úplně zatajení faktů. Ale samozřejmě tohle asi bude pravda, protože vidíme, že ta koronavirová situace je opravdu velice špatná. Teďka je tu kvasnička, ale tohle byla... A to byla velice nebezpečná střela. No, ale moc rychlá a moc vysoko. Tam to moc nemělo šanci na úspěch. Alexandr Malet, o kterém jsem právě mluvil, tento kanadský útočník z francouzské oblasti Kanady,
veselý, tam nedo... Svoboda nahýbla, hýbo. Černý a Svoboda. Teďka tam byla. Kalvenčí a Štěřenice. Další šance a není to gol. Svoboda, zpátky. Jarůšek teďka. Jarůšek, což je, to je odchovanec Brna, který za Brno nikdy nenastoupil, tuším. A nemá Kometu rád a my ho také rádi v Brně nemáme. Nejvíc mě pil krev v dresu Sparty Praha samozřejmě. Ale to je zrada samozřejmě. Ale jinak on si zahrál, tuším, i za Mladou Boleslav a i za Hradec Králové. A teďka hraje za Litvínov, což je taky takový hokejový cestovatel. Tak, už jsem mě konečně přestřílel. Tak teď jsem popravdě ani tu statistiku neviděl, přeskočil jsem to. A jo, tak já jí řeknu 4-6 celkem na střely pro Vítkovice. Na osobní souboje vedeš 7-1. Doba v útoku byla, měl si o něco větší převahu, ty jsi tam byl 3 minuty a já jsem tam o nějaký 2,5. Přihrávky mám lepší 82 a ty 76% a na vhazování klasicky vyhráváš 6-0. Vhazování to je věc, která mi zatím jde, ale hokej se samozřejmě hraje na branky a tu já zatím jednu zaostávám, takže musíme jít do toho. Tomáš Černý. Roman je tuším hráč, který si prošel NHL, ale teďka to byl Němec. Není to náhodou Vojtěch Němec, to asi ne, že? Ten byl... Ne, Vojta Němec tady v těmhle sezóně, tady v tom NHL-ku 2020 zrovna hrál... Za Plzeň, kde se mu velice dařilo společně s Milanem Gulašem. A já věřím, že na to dokážu navázat i jako... Robert Bukárc, krásná akce! Tak teď jsem ani nečekal... To je zase to povídání. A dokonce jsem zkusil... No, povídej. Dneska to povídání má opravdu gólové momenty. A dokonce to byla taková riskantní střela na blížší tyčku, která většinou neprochází, ty golmani to u té tyčky jsou namáčklí. Ale Robert Bukárc je takový střelec, že mu to tam padlo a za to jsem samozřejmě velice rád, podák. Teďka je tu Honza Štencl. Ale tohle byla špatná přidavka, jenomže teď to byl Roman. A popravdě nevím, jak se Roman jmenuje křestním jménem, to mě teďka vypadlo, ale přitom je to... Ale to je hráč, který... Když dá gol nebo bude vyloučený, tak to uvidíme. Podle mě to je Ondřej Roman, já asi nejsem jistý. Každopádně to je velký hráč, já mám pocit, že hrál dokonce v NHL. Že mám teďka mezery, jakože... Dominik Lekatoš. Zkusil zase tu střelu na blížší tyčku. Robert Bukárc. Ale z toho to už nic nebude. David Štych, to je takový extraligový bitkař, prošel si... Liberec a pak tuším hrál i za pražskou Slavii. To bylo katastrofální zakončení podání Hanzla. Veselý. A David Štych si zahrál určitě i za Mladou Boleslav a za Liberec, tam si ho pamatuju. Když v Kometě hrával ještě Valábik, tak se tihle dva borci porvali před brněnskými tribunami a samozřejmě k mé naší radosti, tak brněnský Valábik vyhrál tento souboj. Nedal mu moc čuchnout. Davidovi Štychovi. Když už bavíme o těch výškových parametrech, teďka byl velký přestup. Zdeno Chára přestoupil z Bostonu do celkem k rivalu, si myslím, ke Capitals. No, to určitě je rival posledních let, protože oba týmy patří k špičce NHL. Takže to samozřejmě je to a navíc Zdeno Chára byl velká ikona Boston Bruins, že jo, takže je to poměrně šokující věc, já teda za to nejsem moc rád, protože Boston mám rád a Cháru mám samozřejmě taky rád a v Bostonu mu to podle mě slušelo mnohem víc, ale nevíme, co tam zatím bylo, třeba už je to taky kariérní vyčerpání, přece jenom on je tam tak 15 let, jo, takže... Je to těžké. To je a Gerhard nevyzral na Daniela Dolejše. A teď je Lukáš, troška Jan Schleiss, troška. Dává na Tomana.
Jan Schleiss vystřelil vedle Kurovský. Tady jde vidět, jak je ta obrana průstupnější oproti tomu NHL. V tom NHL jsou ti obránci takový strašně namačkaní. A tady to jde poměrně dobře projít, všiml jsi z toho, jakože obranky prostě, že je prostor na střelu. To je možná tím, že ti hráči jsou prostě zkušenější a je tam prostě ten větší rating těch hráčů. A pak... A jsou rychlejší mnohem, no, taky. No právě, a tady je to prostě pomalejší. A to bylo offside, Kurovský se nacházel v mimo hru. Zatím je to vyrovnaný souboj, možná padne méně gólů než v tom našem předchozím zápase. Teď budeš mít první, nebudeš, já jsem tohle bůli udělal špatně, ale... Já jsem dřív. No já popravdě taky, ale i tak ta hra nakonec rozhodla, že to vyhraju já. Jo? Klasicky. A teď jsem se nedostal ke střele. A Jan Štencel nestíhá. Ale Daniel Dolejš tomu puk vypadl, ale tam jsme měli štěstí, že tam nebyl žádný z tvých hráčů na dorážku. No, většinou tam právě v NHL-ku, právě v těchto těch situacích, se tam těchto hráči strašně moc objevujou a padá vždycky 99% gólů. A my jsme oba fanoušci Komety, což samozřejmě diváci víte, ale který z těchto dvou manšaftů je ti sympatičtější? Samozřejmě nemáme rádi ani jednoho, jsou to naši soupeři, ale kdo je ti z těchto dvou celků sympatičtější? A to byla třeba mimo. Sympatičtější? To je velice těžké. Já musím říct, že ani jeden z těchto týmů mi extra nevadí. Ale máme radši Litvínov teda. To já... Nejsem si tím 100% jistý. A tenkrát, když nás vyřadili v playoff 2015, tak jsem jim potom přál, ať vyhrajou to finále. Protože ty na to čekali opravdu hodně dlouho. Takže tam jsem tenkrát byl rád, že ten Litvínov to mohl vyhrát, jo. Já na to čekal snad 54 let, tak nějak. Nebo možná i vlastně víc, protože on je v lize od roku 1945 a byl to jejich první titul, takže tenkrát, takže 70 let Litvínovská barva čekala na zisk mistrovského titulu. A 50 let jsme čekali my. 51 let jsme čekali my od posledního a pak... No ale to je fakt Němec, ale jaký Němec? No právě, to mě taky zaráží tady to. Kdyby dal ten gol, tak bychom to už rovno zjistili. Aha. Tak třeba se mě to ještě povede s ním. Třeba jo. Teď je u puku. Ale... A málem dal ten gol. A zase. Tak my to nakonec přivoláme. Němec má velice slibné šance dát gol. A mně se přestává s Litvínovem najednou těžce dařit, protože nevím, co se děje s mýma hráčem a moje hokejová titika nějak přestává fungovat. Ano. S Abukarts, tak tohle byla poměrně dobrá střela, najel si střílel do protipohybu brankáře, což většinou v té extralize vychází, jako, aspoň v téhle hře. Veselý. Dobře zablokoval. Kasár. Líbo. Lakatoš. Veselý v útoku. Veselý Bukarts. A ten si nevyzral na Januse. My jsme něco nedopověděli, tuším. O tom, že Plzeň čekala na titul 57 let. Jo, teďka obrana vůbec nebyla vůbec zorganizovaná a mohl z toho padnout jednoduše gól. Richard Jarůšek je u puku. Hráč, který zradil Brno. A do slova a do písmena. Uh-huh. Dej. Rastislav Dej. Teď byl zablokován. Tuším, že Rastislav Dej si zahrál za Hradec Králové, pokud mě paměť nešálí. No to brankář trochu ani nečekal. Dolejš. Uh-huh. Daniel Dolejš se zase natahoval po té střele. Ta naštěstí byla mimo. Bodák. Schleiss je v offsideu, to už je asi tak čtvrtý offside, co jsem vyprodukoval.
za tento zápas a podle mě 3 z toho byly druhé třetině. Že jsem opravdu dneska najíždím moc daleko do toho pásma. A tohle byla špatná přihrávka na trávní. Namazal jsem soupeři. Jakub Petružálek. Dobře se zorganizoval. Tohle to byla šance, kterou nevyužívá Litvínov. Tam měl puk Gerhard. Krásné kombinaci. Tady je nájezd takový menší, ale byl pokryt. A taky je to jeden z mála zápasů, kdy nás uvidíte hrát mimo Kometu. A skoro gol to byl. Dominik Kubalík. Dominik Kubalíka, ten nevyzrál na Januse. To ani nevím popravdě, že Dominik Kubalík hraje teďka za Vítkovice. Já jsem si myslel, že to je plzeňský hráč, ne? Opravdu hodně dobrý Dominik Kubalík. Pokud to teda není jeho bratr. Spíš jeho bratr bych si myslím, protože Dominik Kubalík určitě v téhle sezóně... Hraje v NHL, ne? Určitě no. V téhle sezóně. A byl z Plzně jinak. Sezóně hraje to, no. Určitě hraje už za Chicago v téhle sezóně, a teď jsem to budělal i já, ale konečně jsem vyhrál své první nahazování. Tak dobrý. Bylo dobrý nahození. Lukáš Válek tam bojuje. Dále u puku. Tomána, to je špatná přihrávka na Davida Šticha. A Litvínov neudržel pásmo. Mhm. To jsem si nikdy nemyslel, že mám paměť na jména, a tady jsem zjistil, že celkem ano. Že jak tu člověk tu ligu sleduje, už jako desítky let, nebo desítky let je přehnaný, ale když to sleduju 11 let, tak vidím, že ty hráči jsou podobní. Samozřejmě za těch 10 let se ta garnitura trošičku proměnila samozřejmě, protože plno hráčů skončilo a plno nových začalo, ale třeba takových 5 let je to velice podobný, ty hráči všichni. A já si zahraju přesilovou hru, takže ještě možná před třetí třetinou rozhodnu o svém vítězství. Budu doufat. A to by samozřejmě pro tebe byl celkem drsný konec, protože ten zápas byl velice vyrovnaný, že? A to by asi nebyl hezký konec. To ale... určitě ne. Já doufám taky, ale někdy v ty právě někdy tady tyhle přesilovky bývají aj... rozhodující. No právě, ale jako myslel jsem někdy v neprospěch právě týmu. Včera jsem si dával takový rozehřívací zápas v NHL-kovej a hrál jsem proti Američanovi celkem silným. Prohrál jsem nakonec teda 3-2, jo, ale já jsem mu dokázal dát ve vlastním oslabení gól, jo. A ten Američan jako celkem mě jako drtil upřímně, aby jsem se přiznal, jo. Já jsem měl prostě takové menší světlé momenty, kdy jsem mohl právě dát gól. Tohle to bylo hodně špatný nahození, nic mě to přihrává právě na druhou stranu. No a tento zápas dospěl do prodloužení, takže tu máme novou situaci. Máme tu první prodloužení v naší sérii. A dívám se, že jsem tě přestřílel poměrně dost, teda 22-6. No, já si už hraju na Kometu pomalu. Tím pádem musím teda docela dost blokovaných střel. A jako... Ale nevidím to tady. Nevidím to. Taky ne. Ono to tam je možná v té podrobnější statistice. Mm-hmm. To je poměrně jedno, to vlastně to výsledek nedělá. Výsledek dělá i góly. Tak ještě tady budeme mít 4-3 přesilovku krátkou. Pokud to tady takhle funguje, protože já třeba hraju... Aha, tak hrajeme... Já hraju to playoff, tu sérii a... Zjistil jsem, že tam je to prostě nastavený špatně a hrajou normálně 5-5 v prodloužení, což jako jo, a 20 minut. Já to taky vidím, a i teďka hrajeme 5-5. Mhm. Možná se aj měnili trošičku pravidla, jakože na to playoff, že možná jsou 20-minutový prodloužení, ale to teďka nechci kecat. Ale jako vím, že to v té hře je trošičku postižený, no, tady tohle. Ty ve Viktor Hýbl. Ty vole, který jo. Dává gólu Kýbl, takže
Tak, Týbo. Lukeš teď. Mohl rozhodnout zase. Rozhodnout další zápas. To je Kvasnička. A to byla další šance. Kvasnička nedává. Brankář Vítkovic. Pouku drží. Litvinov se po téhle přesilovce dostal konečně k zakončení nějakému. A může konečně předvádět něco ze své zahrádky. Jako jistý pan Luděk. To bylo špatné nahození a je to pouze zakázané uvolnění, takže se bude vhazovat v mém obraném pásmě, to znamená v Litvinovském. Teď se omlouváme za takový inside joke s panem Luďkem. A je tu dorážka, to byl Alexander Malet, ten nenašel tu mezírku mezi Janusem a prázdnou brankou. Svoboda, teďka jsem si málem dal vlastní gol, jak včera. V začátku zápasu. Tohle je velice nebezpečná akce. Alexander Malet. Já mám takovou určitou obavu, že mě ta převaha nakonec k ničemu nebude a že ty prostě dáš nějaký náhodný gol, který ti vyhraje ten zápas prostě. Je to možné, všechno je možné, je to NHL, je to prostě hra. Je to sport, je to hokej a ten takhle kolikrát dopadá, že vem si Kometu ze Spartou v playoff 2017, kdy Sparta byla ve všech zápasech lepší, možná kromě posledního. A nakonec jsme vždycky vyhráli, že? No, ale Sparta byla ve třech ze čtyř zápasů byla jednoznačně lepší, ale vždycky jsme to naštěstí otočili. Ale Sparta byla vždycky špatná, to sám přece víš. No, ale ve výsledku, ale v těch zápasech nás drtili jak svině, to se musí zase uznat jim, no. Jakože jsme měli velký štěstí a Čiliaka a tak. Tak Čiliak byl dobře namotivovaný, měl a... My jsme měli lepší psychiku a lepší osobnosti, které dokázali ty zápasy... Byla velká šance, o tom právě mluvím. Který nebyl absolutním způsobem využit, tohle to se hráči Litvínova budou brát hodně těžce, protože to byla šance. Kovalík a Verblík! A je to branka, která rozhoduje tento zápas. Já jsem za to velice rád, protože jsem samozřejmě vítěz. A popravdě tohoto hráče neznám, ještě se podívám pořádně na to jméno, jestli je to Verbík nebo Webík, teďka popravdě nevím. Verbík, tady je Verbík, ale... jo, statistiky. Já jsem to ještě nevypl, dívám se na tu rozhodující trefu toho Verbíka. A... takže teď si zrekapitulujeme statistiky, přestřílil jsem tě 26-10. Jo, je to brácha toho, je to Tomáš Kubalík, mám pocit. Je to Tomáš Kubalík, dobře, děkuju za asistenci. A Nikolas Verbík, to asi bude nějaký Američan nebo Kanaďan, to popravdě nevím. Nicméně, přátelé, opět jsme vás rádi pohostili na našem videu a s Lukášem se rozloučím. Měj se pěkně, šťastný nový rok a... po novým roce nás tady zase opět máte. Čau. Děkuju, tobě taky. Šťastný nový rok tobě i vám všem, kteří nás sledujete.